Ženy ve svém vývoji ušly dlouhou cestu. Odedávna přispívaly svými objevy a vynálezy v odvětví vědy a techniky, i když jim společnost nebyla vždy nakloněna. Žijeme ale v 21. století a současné ženy jsou si vědomy své hodnoty. Mají své cíle, jsou inspirativní, kreativní a pokud jim něco chybí, jsou ochotny na tom pracovat. V podcastovém seriálu Věda očima ženy vám postupně představíme ženy z Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci, které se významně podílejí na výzkumu i přípravě studentů vysokých škol a doktorandského studia. V dnešním podcastovém seriálu Věda očima ženy Přírodovědecké fakulty Univerzity Palackého v Olomouci se zaměříme na problematiku fytopatogenních houbových organismů. Víte, jak takové houbové organismy vypadají a jak se projevují? Proč houby napadají rostliny a existuje recept na to, jaké rostliny a choroby udržovat v rovnováze? Na tyto a další otázky bude odpovídat docentka Michaela Sedlářová z katedry botaniky. Míšo, proč jsi se rozhodla věnovat problematice fytopatogenních houbových organismů? Jaká byla ta cesta? Shodou okolností je to právě dnes, v den 80. výročí Heidrichiády čtvrtstoletí, co jsem ukončila studium botaniky na naší alma mater. A následná cesta byla i dílem náhody, protože jsem diplomovou práci zpracovala na Ústavu experimentální botaniky a moje tehdejší vedoucí, paní docentka Binarová, odcházela do Prahy na mikrobiologický ústav a nabídla mi, že je možnost jít zpracovávat fytopatologickou práci k panu profesoru Lebedovi, který 2 roky předtím nastoupil na katedru botaniky a to téma, které mi nabídl, plíseň salátová, mi přišlo velmi zajímavé, vždy mě bavily mezioborové aspekty, takže bylo to i tak dílem náhody a dílem štěstí. Jak vlastně se lišily ty představy, když jsi vstupovala do toho vědeckého světa a jak je to teď v současné době? Přece jenom čtvrtstoletí je kus cesty. Za 25 let se opravdu ta věda hodně posunula i třeba v tom množství zdrojů, které je volně dostupné. V dnešní době je možné články volně vyhledávat na internetu, ve vědeckých databázích. V těch počátcích jsme neměli abstrakty ani moc dostupné, vyhledávalo se to na disketách. Později potom na internetu o články se ze začátku žádalo a přicházely takzvané separáty, tištěné v papírové podobě a z nich jsme čerpali v těch prvních letech, následně potom s digitalizací a s rozvojem právě těch online časopisů, tak se tato cesta získání informací velmi zjednodušila. Já se vrátím k těm houbám. Když řeknu houba, tak obyčejní lidé si představí opravdu nějakého praváka v lese. Ale mě by zajímaly vlastně, co jsou to houbové organismy, jak vypadají vlastně a jak se projevují nebo jak fungují. Pojem houbové organismy je termín, který zahrnuje jednak pravé houby, ať už ty takzvané makromycety, velké houby, kam patří třeba ten pravák, muchomurka a podobně. A k tomu mikromycety, houby mikroskopické, které pouhým okem nevidíme a které potom patří do původně nebo vývojově původnějších skupin hub. A k tomu jsou to jiné vláknité a tedy houbám vzhledem podobné organismy, které ale dnes víme, že třeba jsou mnohem více příbuznější řasám, což jsou třeba takzvané oomycety, anebo jsou tradičně s houbami učeny v systému nižších rostlin organismy, které jsou příbuznější prvokům a jsou v systému s nimi zařazeny. Dá se říct, kolik vůbec těch houbových organismů jako známe? Odhady se neustále zpřesňují. Nelze to říct přesně. U pravých hub jsou ty odhady tuším přes 100 000 druhů, ale odhaduje se, že známe pouze zlomek jejich diverzity.
Ty jsi nám přinesla tady jednu zajímavou knížku, která vyšla v loni, je to tak? V loňském roce nám vyšla kniha o biotrofních houbách a peronosporách, která je výsledkem zhruba 20 let focení, chození do terénu a je to vlastně takový vedlejší produkt té vědecké a výukové činnosti, které se věnují. Spolu s kolegy jsme se v této knize zaměřili trošku i z didaktického pohledu na skupiny, které studujeme, což jsou takzvané pravé plísně, ty jsou v blížším příbuzenstvu právě řas. Potom jsou to padlí, zástupci vřeckových trusích hub. Tam bychom si mohli představit, že jsou to příbuzní třeba smrže, čikačenky, těch jarních hub, které teď můžeme nacházet v přírodě. A jsou tam i další na rostliny vázané parazitické organismy, jako třeba rzy a sněti. Proč vlastně ty houby napadají ty rostliny? Co je tím důvodem? Tím důvodem z jejich pohledu je získat živiny. Biotrofní znamená tedy na další živý organismus vázaný organismus, takže ty houby vlastně potřebují se dostat do těla rostliny a čerpat živiny. A ty mechanismy jsou velmi rozdílné u jednotlivých skupin. A právě tady u nás na katedře botaniky na oddělení fytopatologie s tímto tématem přišel před 30 lety pan profesor Lebeda a já v rámci své doktorské práce jsem nejdříve studovala mechanismy patogeneze, tedy toho začátku vzniku infekce u plísně salátové a následně u plísně slunečnicové. No a tady tato kniha je tedy věnována spíše planým rostlinám, těm divoce rostoucím. U nás na katedře botaniky se věnujeme především hospodářsky významným skupinám rostlin. Když se podíváme do historie, jak to bylo tehdy s chorobami rostlin? Z historických pramenů víme, že úrodu našich předků choroby ohrožovaly od nepaměti. Už třeba ve starém Římě měli svátek věnovaný bohovi rzí. Bylo to 26. dubna, ten svátek byl označovaný jako Robigalia a v ten den Římani obětovali psa, což je takové trošku krvavé v té historii a mělo to zabránit rozšíření rzí na polích a zničení úrody. Co se týče těch rostlin a těch hub, my jsme si vlastně říkali, jak působí ty houby na ty rostliny, co je důvodem toho, že jim škodí. Ale naopak ty houby mohou těm rostlinám i prospívat, je to tak, že jim darují minerály a vodu. Ano, tady se dostáváme především k mykorýzním skupinám hub, které vytvářejí kolem kořenů hub spleť svého mycelia a mohou tedy pomáhat čerpat živiny, minerální látky, přesně tak, jak říkáš. Především je to zajímavé u třeba lesních porostů nebo u dalších dřevin, které jsou vysazované, a kde je možné i třeba se zvyšující se teplotou, s větším vysycháním těchto oblastí, tak vlastně injektáží těchto symbiotických hub je možné podpořit lepší růst těch dřevin. Zajímavá je i třeba problematika studia hub v lesních porostech, kde prostřednictvím houbového mycelia jsou stromy propojeny a říká se tomu lidově houbový internet. Co se týče toho stresu u rostlin, my jsme se na to v minulém podcastovém seriálu s kolegyní Janou Sekaninovou podívali z toho biochemického pohledu. Když se na to podíváme z toho botanického pohledu, jak se na to díváte vy, botanici? Velmi úzce spolupracujeme s biochemiky a biofyziky a snažíme se naše pohledy propojit.
nás především zajímá ta šíře symbiotických vztahů mezi rostlinami a mikroorganismy, včetně těch mikroskopických hub, kdy vlastně se pohybujeme na určitém kontinu a i třeba podmínky prostředí můžou velmi výrazně ovlivnit, zda dojde k projevu nějaké choroby, nebo jestli ten vztah je nějak ustálený a nedojde k projevu žádných symptomů. Také je velmi zajímavé, že některé organismy, u kterých dříve třeba byl ten vztah s rostlinama vyvážený, tak v průběhu vývoje došlo ke změně a následně nějakou malou genetickou změnou se vyvinuly mechanismy, kterými začaly rostliny a jejich fyziologii poškozovat a staly se organismy parazitickými nebo patogenními. Takže jsou to velmi zajímavé aspekty. Mě třeba osobně ještě zaujal výzkum jednoho německého kolegy, který na skupině pravých plísní odhalil, že během jejich filogeneze docházelo i ke změně hostitelských druhů. Říká se tomu lidově hostitelský skok, v angličtině host jumps. A právě nějakou jemnou změnou v jejich genetice, následně projevenou na úrovni třeba receptorů na plazmatické membráně, může dojít u těch rostlin k projevu choroby. Já jsem zase četla takovou zajímavou myšlenku, že když už vlastně semínka rostlin jsou vystavena stresu, tak ty rostlinky pak budou odolnější. Můžeme to takto zjednodušit? Může a nemusí to být pravda. Ono jako všechno v životě, vždycky to závisí na intenzitě. A stejné je to tak se stresovými faktory, které můžou být buď abiotické, může to být třeba změna teplot, změna dostupnosti vody a podobně. A potom jsou to mezi stresory jsou řazeny i ty faktory biotické, kam právě patří ty naše patogeny. Takže do jisté míry může právě vystavení nějakému stresu, který má malou intenzitu, tak navodit produkci signálních látek nebo nějakých sekundárních metabolitů, které v té rostlině fungují současně i jako obranné látky právě proti patogenům. Takže může a nemusí. Známe odpověď na to, jak udržovat rostliny a choroby v rovnováze? Je to velmi zajímavá otázka, na kterou není snadná odpověď. V současné době se snažíme o systém integrované ochrany rostlin, pokud pěstujeme nějakou plodinu. A je to soubor jakýchsi opatření, nejenom chemické ochrany, kterou si pravděpodobně všichni z nás představí jako první. Máme tady i dodržování agrotechnických postupů, kdy znalost biologie těch jednotlivých patogenů a třeba znalost o tom, jak dlouho dokážou v půdě přežívat jejich spory, tak nám vlastně pomůžou v tom nastavit správné pěstování tak, aby bylo zamezeno šíření těch chorob. A do toho vstupují i pokusy s biologickou ochranou, kdy se snažíme chránit proti patogenům používání jejich antagonistů. Takže třeba můžeme si to představit jako přidávání prospěšných bakterií ke kořenům rostlin, nebo může to být použití třeba larev slunečka proti myšicím, nebo u nás jsou tady upadlí používány antagonistické houby Ampelomyces kiskalis. Mně to přijde jako u člověka. Když vlastně máš dobrou stravu, pohyb děláš práci, kterou máš rád, tak si v rovnováze většinou a vztahy fungují. Je to tak?
Je to velmi podobné a tady v rámci tohoto nahlížení se snažíme i třeba propojovat s kolegyní doktorkou Fellnerovou naše pohledy, můj mikrobiologický a její fyziologický v novém předmětu Mozek v kondici, kde studentům nabízíme takový komplexní pohled na to, jak vlastně můžeme ovlivnit i své tělo, jeho fungování, nejen mozku, ale i takzvaného druhého mozku, což je naše střevo. Ty se věnuješ studentům už u dětské univerzity, vlastně těm nejmenším, potom studentům svým, klasickým, a věnujete se i seniorům, je to tak? Ano, působení na univerzitě mi během těch let nabídlo příležitost zapojit se i do aktivit pro dětskou univerzitu, kde je to znovu inspirace, jak děti nahlížejí naši problematiku, kterou se jim snažíme samozřejmě přiblížit, zjednodušit, úplně jinak. Otázky typu, proč je muchomurka zelená, se přiznám, že mě vždycky dostanou. Na druhé šíři spektra potom stojí Univerzita třetího věku, kde zase zájemci o problematiku hub přicházejí a mají taky velmi zajímavé dotazy a samozřejmě všichni, jak kolegové, tak studenti, tak mentoři, se kterými jsem se během svého působení setkala, tak velmi významně posunují moje nahlížení na biologii a jsou velkou inspirací. Bavili jsme se o té rovnováze mezi rostlinami, chorobami, o rovnováze lidí. A teď já spojím tu rovnováhu a ten les. Chodíš si odpočinout do lesa od práce? Příroda je pro mě velkou inspirací, místem, kde čerpám energii, a myslím si, že pobyt v přírodě na Valašsku byl i jedním z těch impulzů, proč jsem se vůbec biologii a konkrétně botanice a jejím aplikovaným disciplínám začala věnovat. Kromě toho ještě pobyt v horách. A cvičení jogy, ale k tomu se ještě dostaneme, protože ty tady držíš v ruce. Já jsem chtěla navázat na to, že vlastně jsi byla v lese v Beskydech a že jsi nám přinesla lístečky, ale které nám během vlastně pár chvil zvadly. Ano, včera jsem s kolegy navštívila pár lokalit a tady máme právě ukázku toho, jak vypadá pravá plíseň. A tady potom padlí z naší sbírky na rajčatech. Máme totiž na naší katedře sbírku mikroorganismů, která je podporovaná národním programem z Ministerstva zemědělství. A to je taky velmi významný počin. Ta sbírka byla založena před téměř 30 lety panem profesorem Lebedou. A v rámci národního programu dnes funguje 22 sbírek v České republice a jsou takovým způsobem, jak uchovat tu diverzitu mikroorganismů pro budoucnost. Já se tě zeptám ještě na zahraniční zkušenost, protože vím, že ty jsi v rámci vlastně svých vědeckých prací pobývala v Rakousku, v Polsku, v Maďarsku, v Belgii a ještě možná v jiných místech naší krásné Evropy. Co ti přinesly tyto zahraniční stáže třeba za nejcennější zkušenost? Vždycky ta zahraniční zkušenost moje byla velmi krátkodobá. Nepobývala jsem na delším zahraničním pobytu. Přinášelo to inspiraci v tom, jak na jednotlivých pracovištích nahlížejí na danou problematiku. Některé ty kratší stáže byly zaměřeny na naučení se konkrétních metod.
ale celkově bych řekla, že cestování je taky prostředníkem pro rozšíření mých obzorů, ať už je to cestování za prací a i mnohem víc cestování soukromé, navštívení přírody v různých zemích a i třeba mě velmi zajímaly choroby rostlin Kanárských ostrovů. O tom byl jeden článeček v Živě. A co ses dozvěděla? Na Kanárských ostrovech je vysoký stupeň endemismu, takže jsou tam kytky, které jinde nerostou a tak i některé ty patogeny, které jsou na ně navázány, jsou velmi specializované a najdeme je pouze na těchto místech. Takže pro mě to bylo zase rozšíření toho obzoru, kolik těch mikromycet existuje. Jakou yoga hraje roli v tvém životě? Yoga je hledání rovnováhy, protože přece jenom ten vědecký život je spojený se sezením, což není poloha, která je člověku vlastní. A dlouhé sezení u mikroskopu, u počítače vyžaduje protipol v podobě nějaké fyzické aktivity. První kontakt s jogou byl během mých studií, taky už asi před 30 lety, když vzpomínám na pana docenta Tilcha, který tenkrát byl vlastně tím prvním mým učitelem. Pak na dlouhá léta jsem se věnovala jiným aktivitám a následně potom před 5 lety jsem si udělala lektorský kurz u 2 indických učitelů, že to byla velká inspirace a pro mě zase vedení hodiny jogy je i jakýsi kontakt s mými studenty, čerpání energie od nich a je to propojení fyzického a duševního stavu teď a tady. Což někdy člověk nachází i při té vědě, při zajímavém experimentu se najednou ocitneme v tom stavu flow, toho plynutí teď a tady. A podobné věci se mohou stát v józe. Mohou choroby rostlin studenti studovat i na přírodovědecké fakultě? Ano, studenti již od loňského roku mají možnost nastoupit navazující magisterské studium fytopatologie. Teď máme v prvním ročníku 3 studenty a během svého studia se mohou věnovat právě této zajímavé problematice, která přesahuje spoustu dalších oborů. Kromě fytopatologie naše katedra garantuje i navazující studium botaniky a asi největší skupinu studentů nám tvoří studenti učitelského studia. I v rámci tady toho studia vypisujeme práce zaměřené na studium rostlinných chorob. Botanika a kreativní myšlení. Propojuje se to vlastně v pomůcce, kterou si nám přinesla ukázat. Kdybychom měli popsat, co to je? Tady máme model nárůstu mikroskopických hub na Petriho misce na agaru. Krásný objekt, který vyrobila kolegyně Alenka Nováková z Mikrobiologického ústavu v Praze, který mi dala, když jsem od ní přebírala přednedávnem pozici tajemníka České vědecké společnosti pro mykologii. Alenka právě ve volném čase se věnuje tady tomuto krásnému umění. Houby se ale do umění promítají v mnoha směrech. Najdeme krásné malby, kresby. Já sama některé z nich sbírám a mám je jako výzdobu v bytě. Houby mohou být i významným zdrojem inspirace. Říká odbornice na problematiku fytopatogenních houbových organismů docentka Michaela Sedlářová. Rozhovor připravila Šárka Chovancová, technická spolupráce Ota Blahoušek.